Dobrý den, byl jsem zaskočen trochu tím, že mám něco k výstavě říct, protože jsem se těšil už asi 2 hodiny v cukrárně pln vtipu, že to řeknou kurátorky, protože tomu taky líp rozumí jako ženy a taky víc lžou a mluvili jsme tam o rolích a o vzorcích a schématech, jak se vnímají muži a ženy a tak dále. A to úzce souvisí s tím, o čem ta výstava je a docela si myslím to u mnoha výstav a u téhle obzvlášť, že říkat nějakou jednoznačnou interpretaci nebo nějaký návod, co to znamená, co jsem tím chtěl říct, je dost blbý z toho důvodu, že myslím, každý tomu nějakým způsobem porozumí a každý si najde něco, co by oficiálně řekl, co by si řekl v duchu. A může si to přebrat, záleží to na něm, no, někdo je živější a někdo je kostnatější, nebo já nevím jaký, a může si to vyložit buď to jako mačistickou primitivnost, nebo jako, já bych spíš propagoval, že to je až téměř new ageovsky tantrická spirituálně, ženská síla podrobená testu průměrného tisku a zastaralých obrazových publikací. A ještě je docela důležitá věc. Za první se to vymysleli dívky a to říkám, jako kdyby si dělal nějaký alibi. Ale chtěl jsem říct to, že kromě těch knih jsou tady takový podivně umatlaný koláže a socho objekty. A ty jsou tady proto, že jsou svým způsobem taky spojením různých materiálů a myšlenek nebo nemyšlenek. A další věc je, že jsou ze stejné doby. Abych pravdu teď řekl, tak nevím, jestli to bylo před rokem o prázdninách nebo před 2. A to bylo docela důležité, protože jsem po dlouhé době měl takový klidný prázdniny a tak jsem si kutil drobné věci, když jinak dělám věci velké a šil jsem, lepil a tak. Takže ta rukodělnost, myslím, taková femininní, je tam taky důležitá. No, tak to je asi všechno.